to parafráze písně s pánem Bohem jde od vás, ovšem je to s novým textem terén, který parafrázuje požehnání, biblické požehnání. Než k tomu dojde, tak chci vám nabídnout, pokud byste si nás chtěli vzít domů, tak můžete v této knížce, která stojí okolo 200 korun, je jedno CDčko, kde náš biblický sbor nahrál několik titulů. A to CDčko má takový obsáhlý úklep, takže se z toho dostává taková knížka, kde si můžete přečíst o dějinách evangelického zpěvu a o posledních, dá se vystáví, rozvoje církevní služby. Pokud máte zájem o tuto knihu, je to u mě tady k dispozici. Většinu zpěvu, kterou dneska jsme